A pánové, já jsem tady hodnotím vaše, nebo nehodnotím, co to mám, no, otázky vám budu na to odpovídat, takže já už jdu na to. Jsou to jenom 4. No, tak, Messi nebo Ronaldo? Nikdo, nemám rád fotbal. Nedivte se prostě. Pardon. Messi nebo Ronaldo? Nikdo, nemám rád fotbal. Nedivte se prostě. Pardon. Další otázka. Čipi, šapa, duby. Dobrá otázka. No, řekl bych, že nevím, co mám odpovědět na takovouhle hloupou otázku, jakoby. Tak další otázka, jo. Chci, aby si dal 2 odběratelů, ale nemáš to. Tak to má být nejspíš, já bych řekl, že tam má být 200, protože to už dávno mám, jo. A jestli bylo myšleno 52, tak v tu dobu, co já to natáčím, tak to mám. No, takže, jestli to má být 200, tak to nemám, ale dobře, no tak dál jdu. Další otázka. Jaký je tvůj cíl na YouTube? Na YouTube asi. No, tak já bych řekl, že to budou teďka, ten náš cíl je těch 200 odběratelů, jak tam psal ten předtím. A nevím, prostě nevím to. Já taky nevím. Já už jsem si říkal, že nepromluvíš normálně. Ale můžeš, jak nezakazuju to. Ale jak odpovíme na tuhle otázku? No, já jsem taky už odpověděla, jsem řekl, že to je můj cíl těch 200 odběratelů, který ještě nemám, takže to už asi bude všechno, dokud mi nepřibydou další komentáře. Právě jsem se dozvěděl, že mi tu přibyl ještě jeden komentář, takže to... No, právě na něj. No právě, no, jo. Nebojte, ona je začátečník, ona tu se mnou byla jenom u 4 videí, to z toho si nic nedělejte, jo. Ona, ne, i když jsem videa, který už jsem smazal, tak tam se mnou byla víc. Krát. Jo. Jo. Ale to není vtipný, to vystřihnu, jo, to vystřihnu. Já už jsem se naučil dělat ty střihy, jak se můžete vidět v dnešním videu, já to udělám totiž až za chvilku. Ty střihy samozřejmě teďka to natáčím. Takže už jdu na tu otázku, jo. Dobře, nemusí být taková. Děláš YouTube pro peníze nebo fanoušky? No, tak já to dělám pro... Peníze. Ne, já to dělám pro fanoušky, který mi vydělávají peníze. No ale tohle už je reálný konec, protože už to ani dělat nebudu. Já udělal jsem to i díky tomu, že na komunitě jste to nechtěli. Ale já jsem to, mě to nebrání v tom, abych to udělal. Nebo jako, prostě jsem to chtěl udělat, tak jsem to udělal. A už asi nashledanou.